Třikrát do týdne se Petr Balík z Oseka u Strakonic ráno vydává na 17 kilometrů dlouhou cestu do Milčic v Šumavském Podlesí, aby svého 6letého syna Jendu svěřil do péče lesní mateřské školy Remízek. Manželům Balíkovým větší vzdálenost od bydliště nevadí. Chtěli jsme, aby kluk byl v kontaktu s dětmi někde ve venkovním prostředí a my, aby jsme byli v kontaktu s podobně smýšlejícími rodiči. Stejný názor mají i další rodiče dětí, které lesní školku Remízek navštěvují. Spokojeni jsou zejména s tím, že jejich potomci tráví v přírodě podstatně více času, než je zvykem v běžných mateřských školách. Jsem na 100% rozhodla, že od září sem půjde i dcera, protože to beru tak, pokud jsem dala tu možnost dát synovi takhle prožít, řeknu, 3 roky před školou, tak to určitě dopřeju svojí dceři. Lesní mateřská škola Remízek působí 2. rokem. V současnosti ji navštěvuje 14 dětí. Některé z nich třeba jen 3x do týdne, jiné do Remízku přijíždějí každý den. Ahoj Eli! Ahoj! Manželé Irovi z Milčic, kteří lesní mateřskou školku zakládali, od počátku věřili, že její kapacitu naplní. My jsme si prostě říkali, tohle je prostě dobrý projekt, chybí to tady, založíme to a děti se určitě najdou a opravdu se našli. Máme dětí, myslím si, že dost. Děti se v Remízku vzdělávají podle rámcových programů pro předškoláky, takže do základní škol odcházejí stejně připraveny jako jejich vrstevníci z klasických mateřských škol. Pedagogové v Remízku se ale snaží o to, aby děti co nejvíce poznatků čerpali přímo v přírodě. Hele, a fakt to vypadá jako ucho, že jo, Jasmín? Hele, Jasmínčino ucho. A tak při nejmenším každé dopoledne, bez ohledu na roční dobu, tráví na vycházkách po okolních loukách a lesích, zastavují se u krmelců i zajímavých stromů, prolezají přírodní tunely, prohlížejí si květiny, šišky i houby, pozorují zvířata. Pro nás je příroda stálou inspirací, příroda se neustále mění tím, jak se střídají roční doby, takže stálá inspirace. Častým cílem při putování přírodou je Remízek na vrcholu jednoho z místních kopců. Právě podle něj dostala lesní školka své jméno. Je tu altánek, ohniště, sedátka, přírodní šatna i prostor ke hrám. Během zimy a při hodně špatném počasí děti z lesní školky ovšem tráví dobu kolem oběda a někdy i odpolední program v přízemí budovy obecního úřadu Kraselov. Už teď je zřejmé, že lesní školka Remízek není jen krátkodobým projektem. O pobyt v ní se hlásí noví a noví zájemci. Pro Českou televizi Robert Malota, Kraselov.